Dobrý den, natáně dámové. Háju tady se svým práchem Pasvo, tak se doopravdy nejmenuje. Nechce, abyste věděli naše jméno. Ale půjdeme si zahrát nějaký Rivals. Ano. A nějaký videu vybereme možná pár lidí, kteří si s náma můžou zahrát. Ano, tak pište sem do komentáře vaše Robloxové jméno a my si vás vylosujeme nebo řekneme nějaké si to prostě jména Robloxové vaše a natočíme s nimi video. Jen s jednu hru vždycky. A vybereme 5 náhodných lidí. Možná i 10. Kolik prostě bude odezvat. Ano. Tím víc komentářů, tím víc vezmeme, ale maximálně 10 lidí. Tak doufám, že budete mít štěstí. Pokud tady vůbec bude víc než 10 lidí. To úplně nevím. Jo, a lidi, já jsem teďka nemocnej, když tak. Máš knedlík. To není pravda, já kašlu. No, to jsem říkal, že... Já vím, ale lidi by to nemuseli vědět. Takže zabanujeme Doc. Já jsem zabanula tu druhou mapu. Co zabanujeme? RPG. Proč? A potom... Nesmíš to říct. Promiň. Nebo vezmu luk, energy pistolky, ruce, kosu a one. Já tu mám sniperku, flare a katanu a satchels. A proč banuješ nožík? Já nevím. Už tam máme něco málo nahraného. Jo, tak zatím nás můžete sledovat. Pokud samozřejmě chtěte. My vás tak nenutíme. Jeden borec bude cooked a je cooked, tak ty jsem vzal. Nepomoct. Pasvo. Borec je dal machine gun. No, si myslíš, že mě jako porazí? Nevím. Jenom na něj potřebuji jenom energy pistolky a je cooked. Bro, kde je? Jo, a když tak já hraju na tabletu lidí a to se to čeká někdy. Já hraju na počítači. A můj bácha hraje na počítači. Já nesnáším minigany. No to jejich... Nevím, co to používají. A podečí za snajpou. Já nesnáším snajpu. Výborně. Tak výborně teda. Já si vyvěděl zbraně. No, toto. A mám granát. Jo, a samozřejmě toto video olajkujte, pokud chcete další díl z Ankedu Rivals. Já vůbec nevím, kde tam, protože se mi to seká. Dobrý snipe to byl. On stál na místě, víš? A zabil mě. Mě to seká. Já nic nevím. Všiml jsem si. Už má super se začátečnickou zbraň. Jako první. Protože je rychlá. Žiju nebo to kuch? Kucht. Tak já si startu Vipod. A toto, se. Dvojstáva, já ti dám takový dvojstáva, že to neviděl. Já se tady vydám mezi oči. Mýma ručičkama. Tak
Tohle bude první hra a potom dáme ještě jednu a potom ukončíme video lidi. A prostě jenom slajdu a někoho bouchám. On říká, že jsem na jednu ránu. Pasovo. Řekneme, pokud v jaký zemi, ne, na jaký části Česka jsme, pokud jsme na Moravě nebo v Čechách. Jo, jsme prostě z Krpele. Jsme z Krpele. Pokud nevíte, kde to je, tak je to kousek od Brna. Dokonce v Brně. Patříme do Brna, ale jsme i vlastním městem. My jsme nějaká kus Brna. My jsme kus Brna, ale jsme město. Jsme kus Brna a jsme furt naším státem. Jeden je mrtvej a druhý mrtvej. Tak já miluju ruce. Dávají damage. Ale nesnáším, když těma slajtaš, když se tlačila. Kasaru. Vždycky bouchni a potom jde na šelu. Okay. Ty dělají profík, ty vždycky bouchnou a dělají. Jestli dám takového profíka, že bude špatně. Ty nejsi takovej. Ale když se rychlá noží a RPš, tam jsou... Jo, víš, že jsem se předehnat demičem. Jo, protože já to neumím jako za úplně jako za tyhle zbraně, když zakážeš třeba i ruce. A on mě hitli. Já jsem tě ale nezakážel, če. Teda on nožík. A prostě zabil uzínkou. Hello. Bude si ho stavu. Tady se zrodil čip a granátem. On granát, zvedal ještě. Jo, dáme poslední hru. Já jsem minus 15. Prostě nám zahrál ranče. To nevím. Bude si stát, ale nikdy. Vždycky zakazuj, jiný zbraně a nezasazuj be RPGčkou nebo EDčkou. A ty mi nikdy nezakazuj sniper. Ty nikdy nezakazuj. Nikdy nezakazuj RPGčka. Nebo energy pistolky. Ty nemůžeš použít seče, jsme zakázat ani katanu, ani fejgan, ani sniper. Jo, ty zase ani ty moje zbraně. Jo. Pavle, behind the... Jde? Líbíš? Pavle, bude tohle naše poslední. Dejme tomu, že teďka ukončíme video, dobře? Dobře. Tak tohle bude poslední hra. A potom natočíme nějaký video ještě jednou. Který vydáme zítra. No, potom natočíme nějaké video. Jo, třeba Vajtela dají. Potom natočíme nějaké video. Pokud sem dáte 5 lajků, vydáme ho. A bude to 99 nocí. Tenhle update. Jo. A když dáte 10 000 odběratelů, tak se odhalíme. 10 000? No, 10 000. Není to nějak málo. Tak možná i 100 000 záleží tady na hodíka. Když dáme 100 000 odběratelů, tak odhalím zatím mojí hobby. Když
dáme 200 000 odběratelů, odahujeme se i sebe. A my se najedeme úplně každý na jeden server, ty hraješ. Zahrám se potom 1v1 proti sobě. Ne, to až někdy jinde, nějaký Tak den. tak to dáme na jiný video, který vyšlo. Jo, tak tohle už bylo asi poslední. Takže to típneš. Tak ahoj, já.